Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Jsem se chtěl projet na Rolandovi, se na to hrozně těším, já jsem z té motorky fakt unešený, jo. Přitom je to obyčejná, jakoby kamarád mi říkal, hele, ty vedy, je to jakoby jenom číza, jako obyčejná, pojď si, jak to vypadá. To vypadá jak nějaká Honda nebo Suzuki 70. 80. let, jako maximálně. Nevím, no, prostě jsem na toho Rolanda nějaký úchylnej, no, úplně. Fakt tu motorku mám hrozně rád. Tak jsem se musel jako přivez domů, prostě ze skladu a já mám všechny ty motorky a všechny ty věci, protože se to šíleně krade, jinak omlouvám se, jo, jsem fakt jak čunče, ale roztrhlý tepláky, tyjo, prostě v domácím. A já to mám všechno, vlastně jak mám dílnu, tak já tu dílnu mám, já nevím, 500 metrů od baráku a mám tam i sklad, je to prostě farál uhlídaným s vrátnicí, ten sklad je pod alarmem, prostě super. Tak tam to mám všechno skovaný, protože zas byl u mě známý a přechvilkou. A odvážel se nějaký věci na kejvačku a říkal, že jo, kamarádovi na mě z garáže ukrali kejvačku. Jako jestli už se kradou kejvačky, to je fakt mazec tohle, to je šílený prostě, to těm lidem já nevím, urazit ruce, fakt jako v lokti, to by mě jako štvalo, no, takže ty stroje prostě mám skovaný tam. Tak jsem si to tam přivez, jsem si to přivez domů, manželka jela se mnou. Říkala, že jí hrozně pálí noha, ne, z toho. A já říkám, kačko, to je nesmysl, ne, tam je taková ta výstelka. Jsem se na ten kryt šahnul a od toho vejfuku. Vařicí noha. Vařicí nohu měla. Tohle to bylo hrozně horký, jo. Až se divím, že se ta barva nebo ta nálepka prostě, jestli to neroztavilo tím teplem nějak. Ale on je to laminát. Protože tohle to je Roland jednička, tak tohle to všechno, tato má laminátový. A pak je Roland dvojka, ten už je teda 12V a ten tohle to má z plastu. Tom se to hlavně lišilo. Já mám jakoby tu jedničku, jako Social Edition verzi. Ale co jsem zjišťoval, jak bych měl být? Já bych měl mít 14. přihlášení v České republice, tak ho mám fakt rád tu motorku. No a úžasně se na ní jezdí. Ona je lehoučka, docela to frčí. Je to jenom 180, ten motor je trošičku, liší se to než proti normální číze malinko. Má to zmenšené jakoby kliku jako takovou, že ty setrvačníky té kliky jsou o trošku menší. Takže ten motor jde líp do otáček a má pod klikou jakoby má menší ten prostor, já nevím, tak se tomu říká, ne spalovací prostor, ale teď nevím, jak se tomu říká, jo, když prostě nasajete palivo a dole máte menší prostor, takže vlastně nahoru, když pisto tlačí, tak ho tam natlačí víc. Na jedno. Takže jezdí se na něm super, on je lehoučký, hliníkový rávky, kivka hliníková, prostě tohle to lamina, ta motorka je hrozně lehká, tak docela frčí, na to, že to je v obsah 180, tak to jede. Já tam teda řetězový kolečko vozu menší, takže jezdím, já nevím, taky v 80, 90, jako člověk si spíš kochá tou krajinou po nějakých okreskách, jo. Ale i ve dvou fakt to má sílu, to se mi hrozně líbí. No a mě by zajímalo, co je tady pod tím, jo. Protože hlavně je to takový hustý šrout, který já si budu muset vyměnit. Jo. Nevím, no. Přátelé, je to mazec, no. Tohle to se dotýká toho výfuku, pak se to zvenku hřeje. S tím jako nic asi neudělám, no. Dotáhnout to jinak nepůjde, ten výfuk. Ten výfuk to má držáky, který jsou vlastně napevno, no. Abych to povotočil, to nejde. No ten výfuk, tyjo, když na to koukám, on je fakt hnusný, jo. Ale on tam má být černý výfuk. On tam má být výfuk černý, ale ten pán, který jsem ho před těma dvěmi lety koupil, tak tam dál. Chromový výfuk. A já teda jsem si nachromoval koncovku. Jo, to je páfa dobře, ta koncovka, to se mi hrozně líbí. A mělo by to být černý, no, v originálu, ale koleno mám teda černý, no. Tak já ho zkusím aspoň vyleštit a nevím, teda, jestli tam zkusím dát takovou tu jakoby sklenou vatu, nebo ona ta sklená vata se dneska neprodává, to je čeničová vata, ale ono to je nehořlavý. Nevím, zkusím to tam dát a ten vejfu zkusím přeleštit trošičku, aby se zhesknul. Přelízneme vejfuk a pojedem to projet. Já to těším, jestli se trošku zhezkne. No, on tady už je takový jakoby hodně vypálený, no.
docela, jo. No, a našel jsem tuhle tu zbytek vaty, jo, tý jakoby skelný vaty, no, to bylo, když jsme zateplovali. Já nevím, jestli to má smysl to tam dávat, jako co byste tam dali? To mě zajímalo, čím byste to teplotně odstínili, jako. To mi řekněte, to mě fakt zajímalo, no. A já to zkusím, jestli to fakt nehoří. Jsem si došel pro zapalovač. Pokus, jo. Nehoří to, no. Nedoutná to nic, no. Já jsem s tímhle tím zateploval. Podkroví jsme s tím zateplovali, no. Tak. A nevím, tak jestli to tam takhle nějak mám dát. Je to věc, no. Tohle to taky jako mě to... Jestli to tam bude nějak jakoby držet. Na tom. Protože mít spálenou nohu, to je kravina, že jo. Já tam teda dám zatím takovýhle hnusnej šroub, no, pak tam musím dát nový. Nějakej. Nějakej inteligentnější, no. Takže šroub jiný, no, já ty šrouby taky musím pak jakoby sjednotit, no, aby to bylo stejný, no, ty šrouby. No, než takhle taky nebudu, no. Jo, dám ho tam takhle, ne? No. A nebo ne, já ho tam dám obráce. Já ho tam dám takhle. A ta hlava do toho sedne. Je to hezčí. No, dotáhneme šrouby a pojedeme to projet. Já si myslím, že ta skelná vata se tam povedla. Když to zkouším, tak jako tady z té koncovky sála větší teplo, než pod tím krytem. Tak snad tohle dobrý. Kečko, co noha? Pálí? Máš teplou nohu z toho? Ne, nemám. No, ale to je pecka, no. Já jsem chtěl natočit právě nějaký video víc prostě z jízdy. Ale já mám takový ten držák na tu kameru, on se nějak kinklá docela. A to mě štve, no, že si člověk na té motorce nemůže tak jako úplně zablbnout a natočit si to, nebo můžete, jo, ale ten obraz je hrozně takový roztřesený a pak na to jde koukat a tohle to ještě budu muset vyřešit prostě nějak jinak, no. Nevím, musím si pořídit ten držák nějaký lepší, a nebo jsem si říkal, že bych si pořídil nějaký držák na telefon, natáčel bych to telefonem a kdybych jsme třeba někam jeli, takže bych tam mohl mít rovnou navigaci, by mě běžela. To bylo docela gól, no. No nic, přátelé, tak já vám hrozně moc děkuju za pozornost. Děkuju vám za vaši přízeň, tu mi prosím zachovejte. Jestli se vám video líbilo, dejte mi like, dejte mi odběr, budu se na vás těšit na příště a zase něco natočíme. Mějte se moc hezky, ahoj.